Ahoj, dnešní video bude tak trochu z jiného soudku. Na začátku si sice v dílně budu připravovat nějaké železné věci, jako jsou panty, petlice a podobně, ale potom se přesunu na dvorek patřící mámě partnerky, kde se budu zabývat výrobou nových dvířek na chlívek. Partnerka se totiž naštvala, že si v dílně dělám svoje věci a na ně kašlu, tak musím aspoň něco vyrobit pro ně. A ještě jeden problém. Budu pracovat s velmi omezeným rozpočtem, což bude i na výsledku znát. A tady už to začíná. Když jsem viděl cenu pantů, tak jsem se rozhodl, že si je vyrobím sám. Dřív se vyráběly skoby, dnes se vyrábí šroubovací. Vyřešil jsem to tak, že jsem na svou struhu udělal pant a k tomu přivařím kus velkého vrutu. A když už jsem u toho šetření, tak použiju nějaké staré elektrody, o kterých nevím, co jsou zač. Mám jich tu plnou krabici a nevím, zda to jsou bazické nebo rutilky. Na druhou stranu, asi to bylo zbytečné, protože tu 1,5 elektrody, co jsem na to vyvařil, to jsem zas tak moc neušetřil. Dal jsem to na plus pol a vařilo to normálně. Takže to bude klasika EB121, ale zaručit to nedokážu. Pěkně to svítí. Tak samce pantů mám hotové. A samice jsem našel někde ve skříni. Nějaké staré rezavé, ty jenom očistím. Tohle jsem našel ve šrotu. A myslel jsem si, že je to nějaká petlice. Ale omyl. Je to kalené. A když se pokusím ohnout, tak to zlomím. Nevím, je to součástka nějakého stroje. Ale každopádně já to hodlám použít, udělám z toho závodu. Tadyhle to přivrtám a tadyhle v tom místě to bude zapadat. Tadyhle z toho udělám takovej na futro, za který to bude držet. Takže zase mám materiál zadarmo. Tady trocha zrychleného rýsování. A poté začnu ohybat. Ohybané součásti vyrobím z páskoviny o tloušťce 2,5 mm a válcované za studena. Ohýbám to v kovářském svěráku za studena, ono to není zas tak tvrdé. Tady bych asi leckerého kováře naštval tím, že mlátím na kovadlině za studena. Jenže kovadlinu mám vyrobenou z kolejnice, takže si myslím, že to na ní klidně můžu doplacatit. A ještě drobná poznámka. Snažil jsem se mlátit do strany, která bude směrem ke dřevu a nebude vidět. To proto, aby strana, která bude navrch, byla krásně hladká. Stranu, která bude vidět, jsem ještě přeblýsknul lamelovým kotoučem. Další trocha rýsování, tentokrát to jsou otvory pro vruty.
Na důlčikování jsem si musel trošku přisvítit baterkou, protože jsem na to nějak špatně viděl. Tady už vrtám štyrky díry, do kterých přijdou vruty. Ještě sražení kůžlovým záhlubníkem pro vruty. Ještě jsem to aspoň jednou natřel gilovou barvou 2 v 1. A můžu přejít od zámečničiny k truhlařině. Tady už jsem na místě. Tohle bude problém. Futra jsou v katastrofálním stavu. A na výměnu všech trámů nemám rozpočet. Například tuhletu díru budu muset vypěnit. Musel jsem hodně přemýšlet, abych vymyslel, jak to udělám. Je to udělané tak, že na trámu na přední části jsou připevněna prkna. V místě, kde jsou relativně zachovalá, to říznou a dolní okousanou část prostě zlikviduju. Místo toho přijde jiné prkno. A vyzrál jsem na to oscilační bruskou, na kterou jsem nasadil řezací nástavec. Částečně to byla dokonalá metoda. Nebýt toho, že to byl Einhell, který se po minutě práce zahřál tak, že nešel udržet v ruce, tak to šlo v podstatě úplně výborně. Tak jsem si řekl, že když je to takový křáp, tak ať se hřeje a schoří. A on to vydržel, akorát jsem měl na rukou málem puchejře. Tohle není křivě, to jenom zkresluje ta kamera. A pokračuju v práci s Einhellem. Poškozenou hranu vyříznou a nahradím ji dřevěnou lajsnou. Není to moc vidět, ale mám tam přišroubované dřevěné prtínko, které používám jako pravítko, abych to říznul rovně. Ta hrana je pro mě důležitá z toho důvodu, že na ní budou dosedat vířka. Trochu odbočím. Nevím, proč to ty zvířata tak zničili. Každopádně, teď už se to bude používat jenom na uklízení bordelu, takže už to nikdo neokouše. Trocha problémů v místě, kde je suk. Dočistil jsem to dlátem. A nyní už mám připraveno na montáž lajsny.
Úplně stejně jsem udělal i druhé futro. A nyní už jdu připevnit čelní prkna. Asi by bylo stokrát lepší vyměnit i ty trámy, ale to mě bohužel nebylo schváleno. Tak aspoň takhle jsem to nějak provizorně zachránil. Konečně jdu začít dělat dvířka. Budu to dělat z palubek a ještě z vruty to bylo jediné, co mi bylo povoleno, že můžu koupit. Já myslel, že to bude sranda, ale ono ne. Koupil jsem v hobby marketu 5 třímetrových palubek a mělo mi to v pohodě vystačit. Jejich kvalita byla žalostná. Pokud bych si s nima chtěl obložit obejvák, tak jich vyhodím přes polovinu. Vzhledem k tomu, že to jsou pouze dvířka na chlívek, tak požadavky nejsou takové. Přesto minimálně 20% palubek jsem mohl klidně vyhodit rovnou na podpal. V podstatě byla dobrá akorát ta, co byla navrch. Popraskané, vyštípané, zkroucené. Když jsem se blížil k závěru, tak už jsem byl opravdu nešťastný a nevěděl jsem, kterou si mám vybrat. Jedna horší než druhá. Až to budu dělat příště, tak si koupím jenom prkna a udělám na nich polodrážky. Tohle jako kráva tohle. Co to je? Tady už se morduju s poslední palubkou, kterou už se mi nedařilo vybrat v požadované kvalitě. A navíc je vidět, že na kozách, s kterými jsem si dal práci, abych je vypodložil absolutně do roviny, se to celé pěkně kýve. Přátelé, tohle je nepoužitelné. Zkusil jsem teda vzít jinou, ani ta není zázrak. To je prasečina, ty palubky. A s tímhle máte něco dělat. Je potřeba naměřit správnou šíři dvířek a poté tu poslední palubku říznout podélně. Jako pravítko pro narýsování podélného řezu jsem použil dlouhou vodováhu. Jak je to tak krásně křivé, tak jsem musel tu poslední nasadit do drážky pomocí domlouvátka. Z vlaky jsem udělal ze starších, ale zdravých prken. Pochopitelně jsem je nehobloval, ale jen jsem je obrousil.
Tady si rýsuju vzdálenost vrutů od kraje. Jelikož jsem si v dílně zapomněl rejsek, použil jsem místo toho kružítko. Dá se to s ním udělat taky velmi dobře. Rozteče děr udělám tak, aby mi to nevyšlo do spáry, aby to pořádně drželo. Vrtání děr jsem nějak zapomněl natočit. Takže jdem přímo na aplikaci vrutů. Vruty jsem koupil v té samé prodejně jako palubky a s těmi jsem naopak velmi spokojen. Nejen, že jsou kvalitní s torxovou hlavou, ale dali mě k tomu do krabičky i byt, což mě velice překvapilo a zároveň potěšilo. Na šikmý svlak jsem si připravil krátké prkno a budu tedy improvizovat a použiju jednu z těch špatných palubek a dám jí tou horší stranou dovnitř, aby to nebylo vidět. Díry jsem zde rýsoval už opravdu jen podle toho, aby mě vyšly do správného místa, a ne někam do mezery. Pro vrtání děr jsem použil stůl cirkulárky, protože jsem tam měl natažený kabel s elektrikou. Samozřejmě jsem vrtal mimo pracovní desku. Posledních pár vrutů na šikmý svlak a práci se dřevem mám hotovou a zbývá pouze montáž závory a pantů. To je paráda tohleto. Prčic. Tam, kde se štípance vysloveně odchlipovaly, tam jsem to přichytil elektrickou sponovačkou. Tím jsem to udělal aspoň do takového stavu, že to není skoro vidět. Pomocí tohoto fixu z AliExpressu si narýsuju místa, kde vyvrtám díry, do kterých přijdou přišroubovat panty. Tady rýsuju díry pro závoru. Tady do pantů vyvrtám šestky díry a použiju vratové šrouby s tím, že hlava bude na pantu. Jelikož je ze spoda ten šikmej svlak, tak jsem si to měl nějak vyklínkovat, aby se mi to nevaklalo. Naštěstí jsem vrták nezlomil, takže to dopadlo celkem v pohodě. Pro závoru vyvrtám desítku, přijde tam také vratový šroub, ale s hlavou zevnitř. Zvenku přijde samojistná matice, kterou si vyšteluji, aby závora chodila ideálně stuha. Oni jsou krátké. Tomuhle se říká mít víc štěstí než rozumu.
Tady jsem akorát ukázal, jak jsem u druhého pantu blbej a přidělal jsem ho obráceně. Naštěstí, za chvíli, až to zjistím, tak nebude problém ho otočit. Ze spodu jsem dal obyčejnou M6 matici a hodně velkou podložku. Tady už připevňuju tou M10 závoru. Hlavu vratového šroubu jsem ze spoda podložil a ze zhora jsem do toho trošku praštil domlouvátkem přes klacek, aby se čtyřhran do dřeva pořádně zakous a neprotáčelo se mi to. Teď mohu pomocí samojistné matice nastavit optimální tuhost chodu závory. Tady připevňuji ke kraji dvířek plech, který bude přidržovat závoru, aby se neodchlipovala. Zde je také potřeba si ohlídat tuhost chodu závory. Tady jsem právě zjistil, že mám obráceně pant a že ho musím otočit. Hned jsem dvířkům udělal zátěžový test, neboť jsem je tak nějak narafičil, fouk do nich vítr a padly mi. Do prdele. Je to výborné, dvířka jsem udělal bytelně, vydrželi to. Abych mohl rozměřit místo, kam přišroubuji panty, tak musím ty dvířka nějak narafičit do polohy, v jaké budou stát. Za pomoci improvizované olovnice jsem si srovnal osu pantů. Panty jsem si obkreslil a nyní musím přesně naměřit místo, v kterém budu vrtat. Nebyla to moc příjemná práce, obzvlášť na tom spodním pantu. Už se to blíží. Ještě vyvrtám a našroubuju panty, nasadím to a už se budu asi jenom kochat. Protože to není proti světlu moc vidět, tak jenom informativně, že jsem použil pro našroubování pantů francouzák. Tady to mažu vodní vazelínou, což je podle mě vzhledem k tomu, že to bude venku, ideální. Tady připevňuji plech, za který bude držet závora. Ještě by to chtělo sjednotit barevně nějakým lakem, ale to až někdy na jaře, až přestane mrznout. No, tak je to přesně podle mých představ.
Až na to teda, že ty palubky stojí za to. A jsme u posledního záběru. Zde jsem opravil i vedlejší dvířka, u kterých chyběly prkna, tak jsem je doplnil ještě z těch mizerných zbytků, co bylo. Pokud někdo vydržel koukat až do konce, tak mu za to děkuji a ahoj.